Tak jo, já vás tady vítám na této mé přednášce. Bude to cirka na těch 45 minut, možná kratší, možná delší, uvidíme, jak se zakecáme, uvidíme, co si takhle ukážeme, vyzkoušíme. První vám něco řeknu o projektu, který jsem takhle založil a pak vám ukážu, jak se dají využívat technologie na základních středních školách, popřípadě, když budete chtít se svými dětmi, vnoučaty, kýmkoliv něco začít dělat, tak jak to začít dělat bez toho, abyste museli do něčeho extrémně investovat. Mé jméno je teda Pavel Šafl a dělám toho vesměs docela dost. Primárně se věnuju lektorství, ale jsem inovátor, školitel, věnuju se 3D tisku, programování a plno dalším náležitostem. Spolupracuju s víceméně tady s dost organizacemi, jako je Národní pedagogický institut, Ministerstvo školství. Zakládali jsme robotiku v Lužánkách ve středisku volného času, děláme mezinárodní projekty, většinou s Rakouskem, s Technickou univerzitou ve Vídni, spolupracujeme s více mnoho dalšíma různýma společenstvíma a společenstva. A proč jsem tento projekt založil, tak víte, co je tady na obrázku? Jsou to Lego stavebnice. Víte, kolik takové Lego stavebnice stojí? Cca? Zhruba těch 10, 12 tisíc podle toho, jak se vám to povede koupit. A když se na to takhle jako podíváte, jako má to tu cenu? Reálně, jako jsme tady pár z nás určitě docela odborně znalých, tak jako myslíte si, že to jako tu cenu má? Aspoň z poloviny? Z poloviny, jo. Protože je tam Lego, ta značka toho Lega je drahá. Když se to takhle vezmeme, tak to Lego není nic jiného než nějaký mikrokontroler. Většinou no, povídej. My máme ve škole těch SAT 6. Ano, k tomu se dostaneme. Jo, na robotiku. Jestli to je na robotiku. Jo. Tak to je ideálka. No, ono vesměs takhle to jako skoro žádnou cenu nemá, jako tady jsou běžné většinou servomotorky, pár senzorů, ty senzory většinou jsou levné senzory z Číny, které se používaly na Arduino, jenom to je předělané, je to prostě v tom briku od toho Lega, nevím, jestli to někdy byly rozdělané, tak jak si to objednáte z Číny, tak si na to dají jenom ten plastový bloček a vypadá to pořád stejně, takže jako jsou to schopni vyrábět za ne setiny dolarů, ale mnohdy setiny korun. A pak se na to dá ten break a prodává se to za 12 000 korun, protože jsme Lego a jsme obrovský korporát, co si tohle můžeme dovolit, protože nás znají prostě všichni. Kdybych mluvil moc rychle, tak jsem z Ostravy, já se za to omlouvám. Já jsem si říkal. To je taková nemoc, co chytnete, když dlouho bydlíte na severní Moravě. Tím pádem, proč jsem založil ten projekt, snažím se učit školy, jak učit informatiku a robotiku, algoritmizaci a takhle, trošičku levněji, než si kupovat tady tyhle Lego stavebnice, protože ten primární důvod je ten, že pedagogové nebo ředitelé většinou ryba smrdí od hlavy, takže většinou pan ředitel rozhodne, co se bude kupovat, ten vidí Lego, tak koupíme Lego. To je jedno, že mám 30 tisíc a mám 30 dětí, koupím ty 3 stavebnice Lego pro 30 dětí. A v dnešní době to tak i vypadá, takže přijedete na nějakou školu, pedagogové jsou hrozně frustrovaní z toho, že ale my tady máme 3 stavebnice a máme tady 30 dětí. A teďka jak to mezi těch 30 dětí máme rozdělit? Takže se rozdělí na skupinky třeba po 5, 8, 10 a takhle probíhá jako výuka. Takže jsme se jako moc daleko posunuli. Děkujeme Ministerstvu školství za peníze, které nateklo do českého školství během teďka posledních 2 let. Je to asi 5,2 miliardy na vybavení na robotiku. A takhle to primárně teďka na těch školách vypadá. Tady je náš ještě tým, jsem já, my máme grafiku. Tady uprostřed, proč tady mám ten tým, tak to je kolega Jakub, on je ze Slovenska, takže má taky jako retardaci řeči, mluví slovensky. A víte, proč je dobré být v týmu Slováka? Tohle je z Karlových Varů a to je před hotelem Thermal, kde jsme měli konferenci a mu se nechtělo platit 100 korun za parkovné, tak přes celé Karlovy Vary s ukradeným vozíkem z toho hotelu Thermal navozil veškeré vybavení. Tak, tady máme ten primární rozdíl. Tohle je mikrobit, což je ten malý mikrokontroler a ten se dá programovat, což vám za chvilku ukážu. Je to vlastně to stejné, co pak najdete, no skoro to stejné, jenom je to lepší v těch hlavních krabičkách od toho Lega.
A v tom legu si to taky můžete naprogramovat. Jenom v tom jste stavební systém omezení tím, že tam máte prostě 3 servomotorky, nějaký snímač ultrazvuku a nějaký snímač pohybu a u toho to končí. Na ten mikropočítač, stejně jako na jakýkoliv jiný počítač, můžete připojit cokoliv uznáte za vhodné a pak už záleží jenom na programu a na návodech, co si z toho přesně takhle postavíte. Ten rozdíl primární, ten mikrobit stojí 400. Jo, to Lego stojí 10 000. Tím pádem, když si vezmete ten mikrobit a koupíte si k tomu 3 tiskárnu za 3-4 tisíce v dnešní době, tak si vlastně můžete tu Lego stavebnici jednoduše vyrobit a k tomu máte ještě 3 tiskárnu, s kterou můžete takhle pěkně pracovat. Co tady v rámci toho projektu děláme? Vyrábíme teda stavebnice, možná jste už šli tam kolem stánku, co tam máme. A ty stavebnice jsou založené na 3D tisku. Takže kdokoliv, kdo má doma 3D tiskárnu, může jít na naše stránky, stáhnout si od nás ty dílky a může si vytvářet takhle robotiku doma za pomocí toho mikrobitu. Dále k tomu vlastně vyvíjíme elektroniku, je třeba na to připojovat všechno možné, takže od pulzně šířkové modulace, krokové, servomotorky, DC motorky, takže už z toho uděláme takové jako Arduino nebo Raspberry, takový trošku komplexnější mikropočítač a pořád to vychází asi na 600 i s tím mikrobitem. Dají se na to pak připojovat různé měření. To Lego je omezené tím, že prostě máte tu stavebnici a když pak chcete jako něco navíc, tak si to k tomu musíte koupit. Problém je ten, že každý senzor specificky na ty Lego stavebnice jde do tisíců, takže když chcete třeba pH sondu na Lego, vyrábí se, ale stojí třeba půl tisíce korun. Je to prostě basic, dvě elektrody, kousek v kousku plastu zalité a jako u toho to prostě končí. Tím pádem se dají kupovat různé senzory, například si koupíte z Číny skoro tu stejnou pH sondu nebo si najdete nějakou lepší, stejně je tam nějaká analogová hodnota 0 až 5, kterou prostě čtete a jednoduše si ji přepočítáte a můžete to připojit na ten mikrobit jako takový. Co tedy všechno děláme? Ty školy v dnešní době, vlastně od 4. až do 9. třídy, musí mít informatiku. Doteď to bylo tak, že informatiku jste měli vlastně jenom, nebo minimálně jste museli mít ve dvou ročnících začleněno. Takže to většinou byla třeba 6. 7. nebo 7. 8. Některé školy měly víc, některé méně, podle toho, jestli měli toho pedagoga nebo neměli. Před lety se stala taková pěkná věc, že se začaly školy platit trošičku jinak, než se platili doposud. Doposud se platili tak, že kolik máte žáků, tolik máte peněz. Začaly se platit tak, že kolik se toho odučí, tak tolik peněz ta škola dostane. Tím pádem se dělo to, že ty třídy se dělily, tím pádem nevím, jak jste byli zvyklí třeba vy, ale já jsem chodil do třídy, kde nás bylo 30. Teďka je takové období, kdy se to dělí a třeba jsou třídy po 15, což je jako strašně super. Ale teďka přišla revize školství v oblasti informatiky. No nevím, co si pamatujete ze základní školy nebo ze střední školy, ale my jsme tam většinou měli třeba jednoho informatika. Ale teďka, když se nafoukly ty hodiny, tak ti informatici nejsou. A jen tak pro zajímavost, tak obor informatika, ta nová informatika podle toho nového rámcového vzdělávacího plánu od ministerstva školství se začala vyučovat třeba na Univerzitě Palackého teprve před rokem 2023. Takže oni už 3 roky mají být. Oni už mají být v těch školách. Už 3 roky mají být v těch školách. A teprve loni jako začali teprve učit na vysoké škole podle toho nového rámcového. Tím pádem jako ti pedagogové, kteří by teďka měli být v těch školách a vést tady tuhle robotiku, tak teprve jako jsou v nějakém druhém ročníku a teďka ještě mají tři ročníky, než vůbec vylezou a než se vůbec na ty školy dostanou, zaběhnou se a tak dále. Takže jako začíná se od spodu. Ano, to s tím souhlasím, ale zrovna tady jako v té informatice, a když potřebuju ty pedagogy být připravené, tak bych začal úplně z vrchu. A až ti pedagogové by byli na těch základkách a středních školách, tak až potom bych rozjížděl tady tyhle nové rámcové vzdělávací plány pro ty základní a střední školy. Ty základní školy to je 4. až 9. a na středních školách je to ještě zajímavější, protože všechny první ročníky, a už to je jedno, jestli jste kuchař, číšník, zámečník, programátor nebo na sdělovačce nebo na výtvarce, budou mít stejnou informatiku, aby se to sjednotilo z těch všech základních škol. Takže vy přijdete na tu střední školu, budete mít jako nějakou znalost programování, budete se chtít někam rozvíjet, tak ne, začnete s těma stejnýma
znalostma, které tam vlastně přijel všichni ostatní. Takže jako zámečník by v prvním ročníce na střední škole měl umět informatiku jako ten informatik na informatické škole. Na té informatické škole už můžou být v tom prvním ročníku třeba k tomu jako dodatečné předměty, jakože ne obecná informatika, ale už odborná. Ale jako v té obecné informatice, co budou muset vyučovat, tak budou všichni na jedné stejné úrovni. Nevím, jak přesně to mají vymyšlené, jak přesně to budou kontrolovat, co s tím přesně budou dělat, ale jako teďka to začíná být docela pěkně vtipné a ti pedagogové moc neví, co a jak s tím dělat. Takže se jim snažíme dělat takové návody, takže třeba na základní škole tohle je laserová harfa, tím pádem ty školy si můžou ve výtvarce vyřezat z kartonu harfu, dát si tam laserové diody a udělat si laserovou harfu. Tak. Co pak učíme dále? Dáváme těm školám více podkladů, když chtějí být inovativnější a trošku více se s tím vyhrát a pracovat s těmi penězi, které dostávají trošku lépe, tak je učíme dělat třeba různé roboarény pro výuku robotiky, algoritmizace a tak dále. Tohle je všechno jenom z 3D tisku a z nařezané překližky, takže si to každá škola může vycházet asi zhruba na 5 000 korun a můžou si udělat celou takovou arénu pak pro ty děti. Proč to říkám, tohle vychází celé, je to veliké 2,5 metru na 1,5 metru a vychází to asi na 5 000 korun. Když chcete si koupit, znáte ozoboty nebo bboty, jsou takové hračky na programování jako pro děti, ale je to udělané stylem tím, že na tom jsou 4 tlačítka, dítě tam naťuká nějakou sekvenci, jeď dvakrát dopředu, znáte asi Baltíka nebo takhle, jak se to programovalo kdysi. Je ten stejný princip, jenom ta hračka prostě jede po nějaké mapě. Ta mapa stojí jenom 2,5 tisíce, takže máte plátnost s mapou, aby potom jezdila ta hračka a to stojí 2,5 tisíce, takže je trošku učíme přemýšlet nad hodnotou těch peněz a ať si radši vytvoří nějaké věci a dáváme jim k tomu tematické plány, ať jsou to schopni dělat právě třeba v 8., 9. třídě v rámci pracovních činností. Takže oni si to v prackách vyrobí, pak to využívají vlastně pro tu informatiku, robotiku a tak dále. Jo, tady máme nějaký slide, co jsme dostali za to ocenění. Zbytečné. Se zakládáme si většinou na zpětné vazbě, takže jezdíme na školy, kde vlastně děláme projektové dny pro děti anebo prolektorujeme pedagogy. Takže kdybyste chtěli, tak můžete třeba přát kontakt na vaší škole, kde vlastně jako přijedeme a ukazujeme těm učitelům, jak by ta výuka měla probíhat, protože sice nějaká revize probíhá, ale ti pedagogové se jako jsou od toho trošičku s velkým odstupem a bojí se ty technologie začleňovat a nechtějí být před těma dětskama prostě za blbečky. Řekněme to takhle. Takže jim ukazujeme, že prostě není se čeho bát a můžou do toho nějakým způsobem rychle naskočit. Máme jako různé spolupráce, takže jsme třeba s Průšou pomáhali jim rozjíždět projekt Průša do škol. Nevím, jestli to znáte. Průšu znáte asi. Jo. Jen tak, je to největší výrobce 3D tiskárny teďka v Evropě. A rozjížděli jsme s ním vlastně průšat do škol, kdy vlastně oni dávali každé škole zdarma 3D tiskárnu. Tak ať se to prostě ty technologie trošku někam hýbou. A ten 3D tisk je vlastně první technologie, s kterou si každý z nás může setkat. Jako CNCčko na obrábění kovu doma mít nebudeme. A tu 3D tiskárnu za ty tři... Má někdo, co? CNCčko? Jo? Dobré, tak skoro. Špatná konference, dobře. To bych čekal na nějaké strojářské, ale tak dobře. Ale většinou je to taková první technologie, za 3-4 tisíce se dneska dají koupit ty 3D tiskárny a můžete s tím začít vlastně pracovat doma. Takže vlastně všechny ty 3D tiskárny se dávaly na ty školy zdarma a ty školy vypracovaly projekty, ať se s tím trošku seznámí. Ale většinou to skončilo tak, že ty školy si tu 3D tiskárnu vzali, udělali nějaký jednoduchý projekt podle návodu, co třeba stáhli z netu a teďka jim ty 3D tiskárny tam prostě stojí a nic se s tím extra jakoby neděje. Ono s tím školstvím je to docela problém, protože nevím, jestli si pamatujete svoje pedagogy, já nevím, fyzika, chemie na základní škole, u mě to byli takový jako jeden starší pán a jedna hodně starší paní. Už jako od pohledu prostě otrávení ze svého života a ze všeho. A teďka si vemte, že ještě jim tam někdo přijde a řekne vám, hele, tak v informatice už se nebudou učit balíčky Officeu. Teď to bude prostě na vás. Jo? Takže v tom novém rámcovém vzdělávacím plánu od ministerstva je přímo dané, že se nesmí teďka vyučovat v informatice Excel, Office a tak dále. A ty školy si to můžou začlenit do svých ostatních předmětů.
Což jako, že my jako chceme, že jo? Aby jako lidi pak na střední školu, pak na vysokou chodili ze znalostí Excelu a Wordu a PowerPointu, tak ti ředitelé jsou nuceni tady právě ty fyzikáře, chemiky učit v Excelu. A teď si to asi umíte představit, jak ta paní učitelka starší si tam prostě už 20 let tím třeba měří pH těma laktusovýma papírkama, nevím, jestli jste to někdy dělali, a teďka jí tam někdo přinese pH sondu elektronickou, aby prostě měřila to pH elektronicky. My jim k tomu děláme návody a děláme jim k tomu pracovní listy a hlavně i školení, tak ať prostě jsou schopní to nějakým způsobem zprovoznit, protože to máme udělané tak, jak jsou ty mikrobity, jak to tam nahrajete, jak na flešku a jdete měřit a nemusíte se o nic starat a ty děti už to nějakým způsobem dají a i bez té paničelky, ale jako ten odpor těch pedagogů je docela značný a zajímavý, i když já vždycky říkám, že pedagog je prostě celoživotní vzdělání. Ti učitelé to nějak jako nechápou, že prostě já už jsem se učil, ne, před těmi 30 lety na tom pajdáku, jako já už nemusím. No tak ta doba se stále posunuje a ten pedagog by měl být jako vždycky jít s tou dobou, aby prostě učil aktuálně, což se bohužel jako moc neděje. Jsou světlé výjimky a pak to vlastně končí takhle, jako že jsou pedagogové z toho šílení, naštvaní a neví co a jak. Takže to je taková obdoba toho školství, jak jsem říkal, že se dělí se třídy, teďka zase nejsou ti učitelé, pedagogové, takže se ty třídy zase slučují, takže teďka zase bude období toho, že v těch třídách budeme mít 30-40 dětí, protože máme toho jednoho informatika, u toho prostě končíme a ti informatici nejsou, takže teďka zase, jak jsme si ty děti pěkně rozdělili, měli jsme takový individuálnější přístup, tak zase jakože jdeme zpátky a nedá se s tím nic moc extra dělat. K tomu je třeba fajn ta pomůcka, ta třetiskárna. Někdo doma třetiskárnu? Raz, dva. Dobrý. Do roku 2035 s tím růstem, jak to teďka je, tak by 75% lidí v nějakých západnějších krajinách, já nevím, jako jestli tam Česko řadit, ale tak jakože, tak by jsme tak jako na pomezí nějaké lukrativnější krajiny, tak by mělo mít doma 3D tiskárnu. Bohužel ty 3D tiskárny na těch školách ti jako nevyužívají, neumí to využívat, tak pak to končí zaprášené někde v rohu nebo jako zarážka do dveří. Jo, jako tak to úplně běžně. Ono je to vlastně, má to jeden krásný účel, on se to oprašuje jednou za rok jako jeden otevřený dveří a pak se přemýšlí, jak to pustit. Takže to tam většinou jenom svítí, protože tam nikdo není schopný ani nahrát ten program, bo už si to nikdo nepamatuje. Přitom jako v dnešní době jsou obrovské databáze, jako je Thingiverse, Printables a můžete si ty pomůcky vytisknout, vyrobit a víte, jak zvednout cenu jakéhokoliv produktu, řekněme jeden až dva řády, jenom tím, že prostě tady stojím. Dám tam jméno třeba Lego. A nebo přece tam stačí dát jako vzdělávací. Jo, je to velice jednoduché. Takže když si koupíte třeba geometrické tvary, tak je to prostě kus plastu. Dáte před to vzdělávací geometrické tvary a dá se to prodat za 8-9 stovek. Prostě máte sadu kostiček, která je výrobní cena 5-6 korun. Ale ti pedagogové to prostě potřebují, protože potřebují učit geometrické tvary, takhle vypadá jehlan, takhle vypadá toto, ale ty sady fakt stojí třeba 8-9 stovek, což je naprosto šílené. A k tomu můžete využít ten 3D tisk a za 5-10 korun si každý ten tvar prostě vytisknout a neřešit to. A teď si vám to jako mě, který jako naštívil třeba teďka zhruba asi 400-450 škol, s celým týmem jsme objeli zhruba půlku republiky, což je 2500 škol a zhruba asi na 80% ty tři tiskárny prostě stojí a nevyužívají to. A můžeme jim to jako mlátit do té hlavy, jak chceme, ale jako ten odpor těch pedagogů je prostě tak značný, že je to fakt problém. Takže jako třeba za 3 roky, jak už budou noví pedagogové na tu informatiku, jak to bude lepší, ale prostě uvidíme, co a dál. Dají se tisnout třeba modely částic do chemie, orgánů, kostry. Pamatujete si ze základky nebo ze střední, měli jste tam takovou tu kostru na tom stojanu? Víte si, kolik teďka stojí taková kostra, když to si to chcete koupit? Víc? 25. No, 25 tisíc, to se dívám předvčerem, takže 25 tisíc. A když to budete tisnout, tak je to 2,5 kg materiálu, takže vás to vyjde zhruba jako kolem té tisícovky, když si to vytisnete a hlavně s dětkama máte pěkný projekt, když si to tisnete, skládáte a je to aspoň trošičku takhle jakoby zajímavější. Co se týče toho 3D tisku,
tak jsou různé metody, jak tomu začít kreslit. Znáte nějaké softwary na kreslení v 3D prostoru? FreeCAD. Pak je SolidWorks, Fusion, Tinkercad a tak dále. Pro ty děcka je úplně nejjednodušší začít v Tinkercadu. Nevím, jestli to znáte. Kdo má děti nebo vnoučata nebo něco, nebo si chce začít kreslit, tak paráda, aspoň někomu to ukážu. Když si chcete začít kreslit, tak není nic jednoduššího, než si pustit tady ten Tinkercad. Je to vlastně od Autodesku a je to zdarma, takže vlastně si to můžete kdykoliv pustit, můžete si to rozjet. Mě se odpojila Wi-Fi, tak si na ní naskočím zpátky. Můžete si to jednoduše rozjet a začít kreslit, modelovat a vytvářet si vlastní věci pro ty 3D tiskárny. Tak teď se mu zrovna nechce. Jsme ve starém baráku, ale signál tu jakž tak ještě je. Já bych se připojil jako na jedu doma, tak jako... ten už taky stavkuje. Jo. A už to asi běží, takže to je docela dobrý. Mě to z toho ještě odhlásilo pro jistotu. Ne, přihlásilo mi to. Tak, tohle je vlastně jako takový nejjednodušší software, který si vlastně můžete takhle začít jako vyzkoušet na hraní. A vlastně funguje to velice jednoduše. Máte tady různé věci, co můžete dělat. Vám tady ukážu ty 3D návrhy. A když už se to takhle rozjede, tak tady můžete vidět tu pracovní plochu, s kterou vlastně můžete pracovat. Můžete si to představit, že to je třeba ta pracovní plocha té 3D tiskárny, na kterou vlastně jednoduše skládáte věci. Tady v tom softwaru se kreslí už přímo ve 3D, tím pádem můžu kreslit z různých bloků jako takových. A funguje to tak, že si tady to vlastně můžu modelovat, můžu tomu dávat i rozměry, ale můžu si tam vlastně vymodelovat cokoliv chci, takže si vlastně jednoduše během pár kliknutí můžu vymodelovat třeba jmenovku, kterou si můžu jednoduše takhle vytisknout. A ještě tady si dáme díru, upravíme si to takhle. A když si to takhle chytnu a dám se skupit, tak mi vlastně vznikne ta jmenovka. Takže takhle jednoduše vlastně si ve velké rychlosti vytvoříte váš první návrh. A můžete v tom pokračovat. Nevím, poláme se vám ozubené kolečko v mixéru, zlomí se vám věšák. Dobře, to ozubené kolečko by bylo peklo v tom udělat, ale jednou jsem se hádal na veletrhu s jedním pánem konstruktorem a navrhl jsem tam to ozubené kolečko. Musel jsem to spočítat vedle, ale to je vedlejší. Takže takhle si můžete udělat jednoduše vaše první návrhy. A potom už vám stačí jenom si to stáhnout a už se vám to stáhne a potom si to hodíte do sliceru. Viděl někdo někdy slicer? Nebo ví, co je slicer? Asi ti, co mají 3D tiskárnu. To je program, který nám to vlastně nařeže na ty vrstvičky, ať nám to ta 3D tiskárna je schopná vůbec vytisknout. Takže já si tady jenom dám to, co jsem si stáhl. Mám to na té podložce v té 3D tiskárně. Nemusím tam až tak moc nic nastavovat, jenom primárně musím vědět, jakou mám 3D tiskárnu, takže si tady nastavím, jakou mám tiskárnu, takže Creality, průše, co najdete, dáte materiál a jenom tady dáte vyslajsovat a potom dáte export na SD kartu, flashku, nebo to nahrajete přímo do tiskárny a můžete si to hnedka vyrobit. Tady pak můžete vidět, jak je to vlastně nařezané na ty vrstvičky, jako takový. Takže takhle by vám ta tiskárna pak tam běhala. Tak. To je vlastně ten Tinkercad. Když chcete pak jako pokračovat trošičku na něčem sofistikovanějším, tak můžete použít třeba ten Fusion 360. Tam už se kreslí ve 2D prostoru, takže jako byste to nakreslili prostě na papír tuškou a vytahujete to do 3D prostoru. Ten program je taky zdarma, jenom potřebujete mít v rodině někoho, kdo studuje, učí, nebo něco podobného. Nebo tam prostě nacvakáte sem učitel a taky to projde. A tady už můžete vidět, to už jsou potom jakoby sofistikovanější věci.
A v tom Fusionu už se dá nakreslit jako takřka cokoliv a můžete to využívat i opravdu na zajímavé projekty. Potom jsou ještě jako sofistikovanější nástroje, ale než se člověk dopracuje k těm sofistikovanějším nástrojům, tak mu ten Fusion stačí bohatě na docela dlouhou dobu jako takovou. Tady máme ten rozdíl, ten Tinkercad většinou dělám prostě jednoduché věci, jako ty jmenovky. V tom Fusionu už si můžu dělat krabičky na Arduino, na Raspberry, na své různé projekty, co si takhle vymyslím a tak dále. V tom Tinkercadu jako takovém můžete dělat i sofistikovanější věci, takže si tam můžete navrhovat třeba elektronické schémátka. Znáte, navrhuje někdo nějakou elektroniku, zkoušel jste to někdy? A co používáte? No, já používám Simulide. Jo, no. A ten Tinkercad jsem taky zkoušel. Já mám kroužek elektrotechniky. Aha. Takový žabořezka. Jo, jo. Jo, jako to... A co je dobrý zkušenosti? No, ten Tinkercad mi jako rád nevyhovuje v tom, že musím být online. Občas třeba vypadne signál, nebo jo, takhle. Internet, jo, jo. Je to v online prohlížeči, takže jako člověk musí být, ale když máte tablety, tak je apka na to. A když se stáhne ta apka, tak to běží i bez toho, bez Wi-Fi. Jo. Což je taková dobrá věc. Ale jako když budete chtít právě začít, jak s tím kreslením, můžete začít kreslit, když budete chtít začít s nějakými prvními elektrickými obvody, tak si s tím vlastně můžete začít jakoby hrát, napočítáte si rezistory, zapojíte si ledky, baterky. Když máte to špatně napočítané, tak vám to ukáže jako efekt, jakože hele, zhořilo vám to, máte smůlu a člověk to nemusí ani reálně zapojovat. Takže když třeba se s dětma učíte a nechcete, aby vám vypadly těch vašich 50 ledek, které si necháváte v tom šuplíku, kdyby něco, tak se to takhle dá pěkně odsimulovat a dá se vám hodit i ten mikrobit nebo Arduino a můžete to programovat v tom prostředí, takže tady potřebujete mít ani reálně ty věci z té elektroniky. Potom se tam dá i programovat v tom Tinkercadu a jste si schopni naprogramovat to, jak to tam přidává ty objekty, jak se vám to ukazoval, že si kreslíte tu jmenovku, tak to můžete udělat i příkazově. Že jako dej mi destičku, pod to destičce dej rozměr takový a takový, na destičku umístí text a takhle se to poskládají ty bločky, pustí to a dívají se, jak se to tvoří, jestli to mají správně nebo jestli to mají špatně a dá se v tom mají takhle pěkně programovat. Ten Tinkercad potom se v tom dají dělat, nevím, jestli tady někdo učí, nebo primárně třeba ty kroužky, nevím, jestli jste zkoušel ty třídy si dělat. Ano, to jsem zkoušel, já jsem chtěl se tomu ještě vrátit, jestli můžu k těm obvodům, tam dá se tam teda i program, vlastně to Arduino, jsem zkoušel taky, je to tam pomocí bloku a pomocí kódu, jo. Si to připamatuju. Přesně tak. Je to omezený, ale zase oni to docela dost často aktualizujou, takže teďka tam dali třeba mikrobit. Proto jsem vlastně přešel na ten Simul. Ano, je to tohle fakt jakože třeba úplně na ty začátky, jakože pak, když ty děcka už trošku pochopí, tak prostě přecházíme automaticky na něco tohle. Jo, takže tohle je jako ten celkově, prostě pojďme začít něco dělat, pojďme prostě modelovat, pojďme si udělat první obvod, pojďme si něco zkusit naprogramovat. Je to fakt úplně pro ten začátek. Můžete si vám vytvořit třídy, můžete hlídat třeba svoje děti, jak dělají projekty, všechno možné. Jsou tam různé věci, jako inspirace, fora, projekty, takže si to člověk může proklikat a zjišťovat, co všechno to umí, neumí a tak dále. Druhá ta varianta je teda ten mikrobit a je to vlastně vždycky ten můj projekt založený na tom kreslení a na tom mikrobitu jako takovém, kde jsou taky vlastně různé projekty, které si takhle můžete vyzkoušet. A já tady skočím tady. A tento prostředí vlastně vypadá takto. Když chcete začít cokoliv programovat, tak si založíte nový projekt a máte tady vlastně prostředí, které je vlastně uspůsobené pro programování. Tady je vlastně ten mikrobit a je to vlastně simulace toho mikrobitu jako takového. Takže vy ho třeba ani reálně nemusíte mít, nemusíte utrácet ty 400. Když v dnešní době to jako pomalu nastartujete auto, utratíte 400. Já mám elektroauto, takže... Ještě v pohodě. Takže takhle vypadá to prostředí jako takový.
Je to vesměs velice jednoduché, jsou tady vždycky dva základní bločky a to je při startu a opakuj stále. Když já bych si vzal, můžu si to vyzkoušet, a tady bych dal zobraz mi číslo 5 a tady bych dal číslo třeba 1. Víte, jak by to teďka fungovalo, ten program, kdybych to pustil? No a se to tady ukázalo. Takže první se mi zobrazilo číslo 5 a teďka mi tam pořád svítí jednička. Víte proč? To mě překvapilo, já jsem myslel, že tu pětku tam vůbec neuvidím. Na té simulaci to jde, kdyby to bylo na tom reálném mikrobitu, tak ne, no, tak to problikne tak rychle, že to ani neuvidíme. Jo? Záleží, jak člověk dobře vidí, ale ty čísla většinou trvají, ale kdybychom tam měli třeba blikní letkou, tak to už člověk nezaznamená. Jak to se zapracovat tady s tou obrazovkou, s těma pinama, tak to už je těžké chytnout. Takže ta pětka se zasvítila, protože tam je vždycky při startu mi jednou něco udělej, inicializuj mi display, načti mi nějakou hodnotu, cokoliv, tak mi to zobrazí to číslo a potom opakuj stále, takže on do kolečka dokola prostě jede ten program, co je v tom opakuj stále, takže kdybych mu tam šupnul třeba ještě nějakou jinou hodnotu, třeba 3, tak on mi zobrazí tu pětku a teďka pojede prostě 1, 3. Kdyby to byla to mikrobitu, tak to běží daleko rychleji ty čísla, takže je zase lepší si tam dávat aspoň nějaký čas mezi to, ať mi ten mikrobit počká, protože jsme trošičku pomalejší, než jsou ty stroje. Tím pádem, kdyby jsme ten program měli napsaný tak, že tam se budou střídat čísla, tak je ani nebudeme stíhat odečítat, takže vždycky si tam dát počkat nebo něco podobného. Potom vlastně pak se může přecházet na další aktivity, může se tady dát třeba při stisku tlačítka, přehraj mi melodii a tak dále. Takhle se ty děti vlastně učí jako to programování, tu algoritmizaci podle těch návodů a tak dále. Tak. To jsme tady měli. A ten poslední část, co tady jako takhle jako probíráme jako ve školách a tak dále, tak je teďka AI a vlastně jako je tady jako etická otázka, se to jmenuje. Myslíte si, že ve škole můžete nyní, jak jsou jako nařízení, používat umělou inteligenci, co se týče základní škol, než je dětem 15? Tak ne? A to jenom z toho prostého důvodu, že je to jako nařízení toho, že děti by neměly mít přístup k automaticky generovaným věcem. Ale jako stejně se to jako používá a dá se to obejít úplně jednoduše, protože kdo má za ty děti ve škole zodpovědnost? Učitel. A učitel. Takže jakože stejně tak, jako ty děti prostě budou sedět za tím nesmí mít k generováním textu a dalším věce, je to prostě etická otázka. No to je od ministerstva školství, protože nařízení, co musím, co je v rámci... Poprvé, co o tom slyším, takže by mě zajímalo jako... Je to v rámcových vzdělávacích plánech, co tam mají teďka v tom, a mají tam nařízení, že děti nesmí mít přístup k automaticky generovaným věcem, nesmí mít přístup k ničemu... Dobře, děkuji. Jo, a nesmí mít třeba přístup k ničemu, kde dávají své osobní údaje, jo? To jo, ale jako tady... Jo, a teď si vemte, jaká to je blbost, jo? Co vám to teďka chci říct. Protože do Google, prostě otevřu si Google prostě v počítači, v učebně, cvakám tam, přihlašuju se do těch různých softwarů, do e-mailu a to ty děti nesmí dělat. A teďka najednou máme tady AI a ti pedagogové si našli tady tuhle doložku, že se prostě nesmí sdílet data, nesmí děti ťukat do počítače svoje osobní údaje a nechtějí používat AI, kvůli tady tomuhle. Jo, takže kvůli tomu se to vytáhlo, do té doby se to neřešilo absolutně, že se přihlašujeme na Google, že se přihlašujeme do Tinkercadu, že se přihlašujeme do MakeCodu, do všeho ostatního. A teďka prostě jenom ti učitele, bojíme se toho, je to něco nového, tak jsme si prostě našli ten nějaký prostě bod tady v tomhle, jenom aby jsme to prostě nemuseli dělat a nebudeš mi psat tu slohovku prostě generovanou pomocí AI, protože se do toho nesmí přihlásit, jo, takže... To je vlastně odpověď na tu vaši otázku. Takhle. Takže to je jakože problém tady v dnešní době. Ale co chci říct, tak vždycky pedagog má zodpovědnost za ty děti a pod dohledem pedagoga
ty děti jako můžou vykonávat veškeré činnosti, stejně jako tom vykonávají doma, protože ti pedagogové jsou zástupci těch dětí za vás v té škole. Tím pádem se ta umělá inteligence jako takhle jako může používat jako taková. Takže spíš, když vám nějaký pedagog bude říkat, vaše dítě používá AI, nesmí to používat, tak mu řeknete, hele, může, vy jste zákonný zástupce a vy budete dodržovat i to, že to moje dítě, stejně jako to dítě, když přijde k tomu počítači, tak mnoho škol nemá různé, já nevím, špatné stránky zaheslované, takže ty děti si tam klidně můžou pustit nějaké pečko nebo cokoliv prostě na těch počítačích a stejně tak si můžou pustit prostě AI. Takže ten pedagog je za to prostě zodpovědný, na co to ty děti používají a mělo by se na to takhle jakoby hledět. Je to jakoby ta etická otázka, co se týče toho AI, takže až vám to někdo bude říkat, tak mu to smeťte ze stolu, jsi zodpovědný, hlídej ho a tečka. Kdybyste si pak chtěli přečíst nějaké zajímavé články o mě, o projektu, tak třeba na deníku mi nazvali misionářem. Víte, jak končí misionáři většinou? Sežerou ukamenování, takže jako děkuji moc. No to je jako moc pěkný článek, jo, jako ten autor prostě ví, co je misionář. Jako, tak zní to jako pěkně, ale jako odsaď podsaď, no. Takže si to klidně můžete přečíst. Co se týče toho projektu, jestli máte doma 3D tiskárnu, nebo si chcete začít s dětma hrát jako s mikrobitama a tak dále, tak mám vlastně stránku OMG Robotics a máme tady vlastně projekty, které si pak můžete tam prohlídnout, co tam máme na stánku. Funguje to na principu 3D tisku, takže vy si vlastně tady můžete rozjet třeba ten robotický tank, s kterým si tam jezdíme. A tady si můžete stáhnout 3D dílky, takže si vlastně stáhnete, vytisknete, potom vám už k tomu stačí jen dvě serva a baterii držáček, to máte za 50 korun a ten samotný mikrobit na to programování, co jsme si ukazovali v tom MakeCodu, tady ten mikrobit a můžete si vlastně dělat veškeré ty projekty, co v tom jsou. Tady už jsou pak ty základní programovací struktury, když do toho kliknu, tak mě to vlastně hnedka hodí do toho programovacího prostředí. Mám tady ten robotický tank, pravý motor, levý motor, detekuji mi tmu, světlo a tak dále a učím se to podle těch návodů s tím pracovat. Jsou k tomu napsané i třeba aplikace na mobil, když si to chcete ovládat a tak dále. A pak jsou tady vždycky úkoly, ať se ty děcka můžou osvojit nebo ktokoliv, kdo s tím prostě chce začít pracovat. A potom tam jsou vlastně návody na sestavování, když si to teda vytisknete, tak vlastně krok po kroku si to můžete doma sestavit, každý ten projekt. A když vás to pak přestane bavit, tak si prostě jenom rozjedete projekty jako takové. A můžete tvořit prostě nějaký jiný, třeba jiné robotické vozítko, RC autíčko, žrouta peněz, anemometr. A takhle si to vždycky jenom rozjedu, spustím a můžu ten projekt udělat a nepotřebuji třeba Lego stavebnici za 10 000. Tak. Tím bych to teda ukončil. Jestli máte nějaké otázky, tak se můžete ptát. Jo, já bych měl k tomu, jak jste tam říkal, učitelka z těch jiných předmětů. A jaký je teda váš jako ponaučení nebo zkušenost z toho, když jezdíte někde po těch školách? Mm-hmm. A taky občas jdu na nějakou školu a jako maximálně jakože se jako pobavím s těma informatikama, ale vlastně ten přesah do těch mých předmětů, do hudebky, výtvarky, fyziky, tam jako nemám a o těch informatiků slyším, no jako i když se s nima bavíme ve sborovně, tak prostě dokopat je k něčemu je jako nemožná věc, takže když vy jim tam ukážete tu harfu a takovýhle věci, tak a dáte ty pracovní listy, změní to něco, nebo to skončí jako ta zarážka, nebo jak s tím pracujete? Absolutně ne. Tam jde o ten problém, že v tu chvíli, když jsem v nějaké organizaci a jsem ten ajťák a jsem v tom kolektivu, tak od toho kolegy to nechci slyšet. Ten kolega je tady prostě každý den a ten kolega je prostě tady každý den, vysvětlí mi to úplně, no dobré, Lojzo, prostě dobré, neřeší, příští rok se na to podíváme. Ale když tam přijde jináčí entita, třeba jako já, tak najednou ten člověk mě nezná, neví, kdo jsem, co jsem a najednou jako posloucháte. Možná to tak i máte vy, jako ten, na tom principu fungují přednášky. Vy tady jdete s nějakým očekáváním, nevíte, kdo jsem, co uslyšíte a ze zájmem posloucháte, protože nevíte, jako, co bude dál a tak dále. Takže když přijde člověk přímo mezi ty lidi, takže já si beru celou tu zborovnu
a přijdu před celou tu zborovnu a vytahuju si to, kdo učí prostě hudebku, kdo učí zeměpis a prostě jeden ten projekt po druhém. Pak si toho informatika samozřejmě vezmu na ty další 2 hodiny, protože on toho musí vědět daleko víc, protože to musí celé zaštítit. Ale už to mají vyzkoušené, už to měli v ruce, protože ten ajťák jim to dá, vyzkouší si to doma, ten pedagog to neudělá. Ten pedagog to prostě musí mít ode mě, nebo té cizí entity, anebo jako hodně nařízené jako z vyšších míst. Ale to se většinou neděje, takže přijít před celý ten kolektiv jako někdo zvenku a pak to funguje v celku dobře. Klas, to je super, to je dobrá pětná vazba pro mě. A ještě, jo, tak ještě. Jak jako řešíte třeba s fyzikářema, mají prostě během pokusu zaznamenávat nějaké věci do tabulky, ale jako na moderních školách to znamená tak, jako že když chceš něco do tabulky, tak to máme ty jako desktopy, které jsou počítačové učebně, a že by si to dávali do telefonu, tabletu, to jako nefunguje, takže tahle zkušenost nějaká? Ono záleží opravdu na jaké škole člověk je a na tom vybavení, takže některé mají tablety, některé mají třeba ty 2 v 1, někdo má fakt jenom čistě stolní počítače a to je jako ta nejhorší jako varianta. Protože když chci třeba pracovat s tím mikrobitem, tak on mi to jako měří, může mi to zobrazovat na tom displeji, ale si to musím dát na papír a pak to dávat až do toho počítače. Jo? Takže to je vždycky takhle jako záleží na té dané škole. Ale jako když už přijedeme, mají tablety, tak je právě učíme, jak to připojit, jak jednoduše s tím jako pracovat, jak z toho mikrobitu tahat data, ať se mi to rovnou hází do Excelu a tak podobně. Takže záleží, ale je to dost individuální. No. Ale jedna věc, my je kontrolujeme. No, jedna věc je, jestli jste uvažoval o tom, že byste do toho zapojil studenty, protože máme na škole program studenti do škol a naši studenti chodí učit na základní školy. Mimochodem, jak odešla ta slečna, tak mi včera říkala, že jeden z našich studentů je učí robotiku a tak dále. A právě, že ty učitelé, když mají něco udělat, jak jste přesně řekl, tak se necítí komfortně, protože mají strach, že se něco pokazí a děti s ním budou smát. Když tam má toho studenta, tak většinou pak dělá dozor a ten student tam učí. A třeba začást díky tomu, že tam dělá ten dozor, se ten pedagog to naučí pod dohledem toho studenta, protože on, když se mu něco nepovede, tak ten student to opraví, když ten pedagog, a víc ještě se jemu nikdo smát nebude, že jo. A oni nemají důvod se mu smát, že to je o něco starší vrstevník a vědí, že to umí, tak to respektuji. Jo, já učím na to, na faktu. Takže já mám jako svoje kolegy, co mají třeba na bakalářky nebo na diplomky, tak to bychom jako tým studentů plus ještě tým jako ze strojárny. Jo, takhle. No, to je zajímavý nápad, já úplně nevím, jak oslovit středoškoláky, jako v rámci jako nějaké brigády nebo takhle. By to šlo, ono to je složitější, jako tady tenhle proces. Jo. To je skvělý. Já mám 82 pedagogů, z toho je 46 našich absolventů, kteří učí IT. A dokonce jsou tam 2 studenti vyššího ročníku, kteří učí nižší ročník. Když tam jako je tandem, tak je to jasný. Dobré praxe, vykala praxe. To je skvělý, to je úžasný. Já tomu říkám z toho důvodu, že ta situace, jestli si myslíte, že vyjdou za 3 roky nějací učitelé informatiky, tak se strašně mýlíte a navíc ty zatímco vyšli z těch škol, tak ty uměli právě ten Office balíček. Jo, přesně tak. A jsou ztracení, protože někdo chce, aby učil něco jiného a oni to neumí. Já si jako nemyslím, že se to změní, to bude jako, že pořád stejný. Já si jediná šance, jak nějakou to budu překlenout, je právě, aby to šli učit ti, kteří tomu rozumí a to jsou ty mladí. A navíc ty děti, když tam jsou, třeba těch základkách, oni učit tam ten prstevník, tak je to daleko lepší pro ně, protože si více rozumí, mluví jejich řečí.
Jo, jo, to je. Takový námět pro vás. To je jako skvělý. A vy jste ze střední? No, jsme ze Smíchovský střední. Mimochodem, nedávno jsme do Ostravy měli konferenci, co bude konferenci nějaký, taky spolupracujeme. Mimochodem, přijedou tam teď k nám příští týden, pátek, jednak v Kupavský gymnáziu. Aha. Tam přijede ten krajský inovační centrum. Jo. To je... Určitě. Tak já se potom zastavím. To tady právě měli asi 8 přednášek naší školy. Jo, jo. Skvělý. Jste měl vlastně včera přednášku, že? Ve dvě hodiny. Já jsem to poslouchal, já jsem tam jednou nebyl, ale jsem to poslouchal. Musím říct, že opravdu mě to, že jsem si říkal, wow, jako... Já nechci rozpočít námět, protože... To by mohlo pomoct jako s ambasadory, že by mohli to tam pak použít. Určitě. Tam se to začas naučit ten učitel, jo? Takže třeba tam nemusí být celý rok, takže tam může tam chodit nějakou dobu a až ten učitel se to naučí, tak pak už se nebojí to používat a do té doby se to naučí, tam má toho studenta, který mu, bývá to většinou tak, že učitel student, učitel tam dohlíží, potom začne pomalu učit s ním a pak nakonec si to převezme. Jo, to je super. Jako ono, to je jako dobrý nápad, jako za mě jako není problém něco takového jako zaštiťovat a jako mít ty studenty a jako by ta entita, protože nevím, jak by se to řešilo, jako že střední škola, základní škola, protože ty základní školy třeba na tyhle věci mají peníze. A ono by to jako asi nešlo třeba dělat tak, že vy byste vyslali studenta, peníze šly jako na střední. Ne, ale musím udělat dohodu, to je normální. Můžou udělat dohodu. Jo, fakt. Jo, tak to je super. To pak záleží na té škole, jestli to domluví. Některé jako si žádají, jako že chceme mít akreditované lektory a nějakou praxi, a tak jako, že oni na to nevěří, že jo. A sami s tím mají problém s tou informatikou, ale prostě mají takový ten postoj mladivý houby. A... Ano, já tady ze školy budu potvrdit, že ty každou chvíli nám tam píšou a rozesílám, zase se na nás obrací škola, na své učitele, dokonce už i na střední a tak dále, takže dostávají. To je skvělý. Jo. A možná i v dalším grantovým období, teď to hrozně frčí, tak by to peer learning a to by se jako dalo nějakým způsobem na to dát. Já jenom prosím to panu, právě když jsme tam kam byli, tak tam byla inspekce a pak říkal pan zástupci, když ji předlož, říkal, prosím vás, tady jste se spletl, vy jste měl dát nejvyšší dosažené vzdělání, vy jste mi dal vysvědčení ze základní školy, že? Říkám, to jsem se nespletl, je student třetího ročníku, učí tady druháky. A on jim to vypadlo z ruky, pak někam volali, pak řekl, vy jste vlastně nic neporušil, protože dokud jsem to neudělal, tak nikoho nenapadlo, že je můj student. Ale pak říkal, pozor, nemá maturitu, takže nemá zkoušku češtiny, takže není prokázaný, že umí česky. My jsme se tam byli podívat, oni učí super, akorát jít jim tam nějaký učitel do nějakého předmětu, tak si tam sedne a de facto jako je v tandemu. Jo. Takže napsali do té zprávy, vrstevnické učení je příkladem dobré praxe, protože je přínosné pro toho, kdo učí, pro ty, co vyučuje. Jasný. Akorát pan ředitel doporučil, aby vydržoval legislativu a tím pádem dal tam do tandemu. To je skvělý. Teď už tam byli znovu, tak už ani se o tom nebavili, že tam jo. Tak to je skvělý. Takže to jde. Jsem z toho trochu smutný, že to slyším poprvé, protože tohle je geniální. A to historické učení de facto je velmi přínosné. Určitě, no. Když prostě mám toho vrstevníka, jak se to líp poslouchá. No. Dokonce myslím, že jednou jsem tady viděl, jak pan Vosáhl dirigoval ve své nějaké základní škole. Učil tam učitele, jo, jak mají pracovat s 3D diskárně. Jo. Po telefonu říká, teď máš mi tohle. Jo. Super, jen tak dál. Já bych se možná pak ještě vrátil k tomu o feedbacku těch učitelů z těch jiných ročníků, která jste řekla, jak na ně a jak, když jste obešel tu hromadu škol, tak jaký je ten jako feedback jako na začátku a na konci, jako když si ho děláte, jakože jako strpí vás, nebo jsou pak jako nadšení, nebo... Ten feedback máme velice dobrý, protože tam člověk přinese jako produkt, který jim vytrhne jako všechny trny z paty, protože
oni tam dobře koupili třeba 3-4 ty Lego stavebnice, mají s tím jako problém, potřebovali jsme pokryt tu výuku aspoň 6-7-8, ale teďka máme rozestavěné stavebnice v jedné třídě, my tam prostě přijdeme, hele, mikrobity, většinou se ty mikrobity mají najdou v té skříni u nich. Že to prostě bylo, NPIčko dělalo školní vzdělávací plány a měli tam někde mikrobity, tak ředitel jel mikrobit Lego, dobré, mám utracené prachy, neřeším. Takže většinou ty mikrobity tam najdeme, ukážeme jim, jak se to dá prostě využít pro tu výuku všestranně a potom jako ten feedback hlavně jako ze strany učitelů IT. S těmi učiteli těch odborných předmětů, třeba nějaké starší generace, každý asi není jakoby, no, tak, že by dával studentům, že můžou učit. A tak u nich to je jako složitější, ale většinou, když si u nich uděláme jakoby školení, potom si u nich děláme projektový den, kdy my za ně vedeme tu výuku, aby si to vyzkoušeli a pak tu druhou hodinu si to berou oni a zkouší si to s náma, ať si prostě vychytají, ať prostě nejsou fakt... Ten největší problém je to, že si budou... Ti učitelé si myslí, že budou blbci před těma dětskama a toho se jako strašně bojí a proto to vybavení třeba končí v těch skříních a tak dále. Takže když si to takhle s tím přejdeme, tak už pak ten ostych ztratí a mají z toho jako kladný vztah už k těm věcem, bo už to mají jakoby odzkoušené. Takže ten feedback jako máme velice kladný, protože se jim takhle jako snažíme pomoct a zachraňovat je, ať splňují všechno, co potřebují z toho školního vzdělávacího plánu. Ty učební plány nebo tyhle projekty. A vidím, že tam máte jich hodně, ale jestli třeba nemáte nějaký způsob nebo neplánujete nějakou možnost sdílet tu knihovnu těch nápadů těch učitelů. Já si myslím, že někteří učitelé můžou být velmi kreativní, nebo studenti můžou být velmi kreativní a najít plán, jako vytvořit plán jako open sourceově, je trošku učit. Zatím to tak jako máme, ale jenom čistě jako driveovo, takže prostě máme drive, kde ti učitelé si vyměňují ty nápady, dávají si tam nové různé plány nebo laboratorní úlohy, co s tím vykonávají a máme to jako driveově, takže jak tomu stavím teďka jako tu platformu, tam musím udělat ten web jako přihlašování a tak dále, takže to stavím a bude to jakoby se dát nahrávat něco, jak má třeba průša na ty projekty, takže já jen když teďka budu mít přes Vánoce čas, takže to dám dokupit do nového roku. A teďka to je přes drive, takže jako ty projekty sbíráme, dáváme jim za to třeba jako odměny a tak dále. Takže těch projektů máme jako daleko víc, tady už jsou takové, jako to jsou odzkoušené, ale jako taky jsou už tady jako někde vypsané. Ten problém je ten, že tady dáváme, co už je jako z grafické stránky jako přizpůsobené těm stránkám, až v tom prostě není jako že velký jeden bordel. Takže když nějaký pedagog třeba odevzdá nějaký laboratorní úlohu, nevím, na to PH nebo na cokoliv, tak já to pak graficky dám grafikovi, ten to předělá, tak ať to má nějaký vizuál a zveřejňujeme to jako na těch stránkách. Ale potom už tam bude jako ten drive a ten drive přímo implementovaný do toho, ten pedagog to tam vloží, zůstane to tam ve frontě a my prostě pojedeme jeden po druhém a budeme to jen upravovat, ať to má nějakou formu a dávat to na ty stránky, což by se takhle mělo jakoby urychlit. A bude to jako příjemnější, protože teďka na tom disku je prostě takový bordel, že... Ale jako jde v tom najít, jako hledám pH sondu, hledám měření hustoty vody nebo tlakový senzor, tak jako v tom jde najít podle těch názvů, ale chceme to mít jako nějaké ucelenější. Takže to je zhruba takto. Takže tak, máš někdo nějaké dotazy? No, mě ještě napadlo vlastně, jak ten pro Microsoftu ten make code, takže co to generuje vlastně z těch bloků za code? Ono, to je to docela chytrý, ono to jako real time jako z bloku zvládá přepisovat do Javy, do Pythonu, ale jako reálně to vygeneruje, a když se dá to tlačítko stáhnout, tak to stáhne MicroPython jako executable a k tomu je nalinkovaný a skompilovaný ty bloky v Pythonu. Vystavuje se MicroPythonový kód. Přesně tak. Takže tohle to takhle dělá. Ano, je to strašně fajn, když člověk začne v těch blocích, většinou třeba 5., 6. třída, pak třeba v té osmičce ví, co chce přecházet na ten real kód, tak se to může jako tam zpátky jako přehazovat. A docela to jako aj funguje pro ty začátky, tady tohle je fajn. Takže tak. Jo, tak tím pádem děkuju za pozornost a ještě tak mám stanku.